Čauko. Dneska se tady Minecraft minihry do serveru MC Titan. Takový podivný, no nevím, no. Tak já to vezmu jakože z druhé strany, já jsem zvědavej. Tak pojď sem, no pojď. Počkajte. Sice to není dvakrát nejlepší zabezpečení, aspoň nějak. No tak my se k nám nedostanou. Počkej, máš? Ne, nemají. Takže i pokračovat. Takže se tam v klidu Jako dostanou. víš, je to bylo normálně, a teraz to dali ti bojivě nosit, jak to spraví, tak sněhuliak. Já to zkusím z druhé strany, jestli to teda jde obejít. Koukej, jak je napadneme ze stran, ty Koukej! Je to jedno, je bad voice. Ježiš, ne! Mě bojovat rychle, než přijdu k nám. Skywars, pardon. Rychle. Už už jde Kenny, a to mi se změnili trávně, já si to iba myslím. Já jsem vždycky měl Kennyho rád. A takže jdeme skočit dle, šup. Teď už ho nemám rád. Tak rychle, on už bude asi u nás. Jdu na Kennyho. Parchante! Dobře, ale keby nemůžem, lebo já nejsem ani youtuber, nič, já začal, no. Nepřipomíná ti tady ta díra něco? To tam úplně na mojich oblíbených. Já jsem zvědavý, jestli ti bude něco připomínat. Semři! Ale já domem mi to neznášám. Padáš, jo, víš to. No! Víš, co uděláme? Ne? Pošleme ovečky. No, ale nemám žádný ty věci, že jo, takže... On se tam stejně dostane, protože on tam není spojený. Je. Tak jim to tam spojíme. Dobře. Jo. Tak jdem. Já ještě potřebuju vrníko. Hajme. Ale už má taky šíp. A luk. Už má taky šíp, já se šípem. Nikdo není dokonalý. Nikdo není dokonalý. Karel šíp. Já, tak pojď, už tam bloky za tebou. Káte, nemám žádný bloky, ty máš něco? No, něco mám. Pojď. Ježiš, nejdu kyměčku před. Ježiši. Tady. Yeah! Pozor. Spadnou. Lukenzi, já potřebuji Lukenzi. Vendale, ti pomůžu. Kde je to? Kde to je? Já to nevidím! Jo. Bolek polí. Jak tady furt povírat ty herce. Lukenzi, to nebudu šít. Tak. Dám si polívku, mám furt tapku. Nedospěl. Taková slepičí by nebyla. Kámo, dám tyjo do miniatury, tyjo polívku a tam budeš, a tam v té polívce bude hlava mě a tebe. To bude super. Jo, polívku, budeš mít. Já zrovna budem útočit. To se vyplatí. A pokud budeš mít písmenkovou polívku, tak ti složíme naše jména. Sorry za lagy, to se mi stalo prvýkrát, že jsou tu lagy. Prostě opevněl. Jo, přesně. Tak pojď, jdem. Asi internetem, já nevidím. Prosím, goldík. Jo, ještě jeden, potřebuji ještě na luk. Nic nebude. Že já ho potřebuju. Ne. Jo. Nepotřebuješ, ne. I need a doctor. Ne. Počkej, já nemám krumpáč. Vendeli. Otevři. Jsem záme. Otevři se. Počkej, ještě jeden goldík. Nech mi goldík. Šípy, bloky, jdeme. Gold pulzo. Ježiši. Já potřebuji jeden. Je tam. Beru. Dovolte mi někdo mýho stélí. Kdo má? Prosím. On ti ho nedá. Ty svině, tam nic není. Je tam, no, tam stůj tam, Jo! Nice. Konečně, pojď. Jo, to bude to, čo? Roztočíme. Tak se z toho Petr Šíp protočit. Jako Péťa Šíp. Mám to ještě je, nevím. Péťa, jdeme. Já nemohl bych, kdybych tady celou čekal, teď bych najednou spadl. Já pěrdole. Už střílí. Ne! Já bádám. To asi on si nevím. Ne!
mě trefil, já nevím, co děláš už. Dada. Pane bože, tady je díra. Ovce. Já nemám jídlo. Jídlo, Vendali, jídlo. Ne? Nemám. Tak pojď tu, pojď. Já mám málo. Tady nejsou bloky. Bloky, ne. No a... I tak to kdyby si... Můžeme ani vypnout natáčení. To se můj místě vyřešit to. Co? Nic. A co Vendali, až jsi potom. mrtvej? No je. Dej mi do nos jídlo, prosím. Do nos. Prosím, rychle. Mám půl srdíčka. Dobře, no. Tak počkat, je tady. Nahrunk. Nahrunk? Nahrunk. Takže počkej, sebevražedná mise, jo? Pojď. Vendali, pojď rychle. Kabarab. Už utíkám. Pojď. Už střílí. Vendali, pojď. Jo, dobře. Ahoj. Jablíčka dones, Vendali. Jako péťačíp. Tak na, tady máš tohleto. A tohle. Ty jsi mi to sebral. Tam na něj koukám, tak nic. No. Oh damn. Hop. Oh fuck. Já jsem to přežil. Já jsem to dal na blbý místo, ten blok. Já jsem v pasti, jenže já nechci umřít. Taková velká pasca. Máme ten gold? Pozor. To ne. To furt míří. Jenom za tebou zaběhnu. Tak. Počkat, a já můžu jenom šít. Já jsem jich poslal. Ale protože v němčině se Ale jmenuje postaje. Petr On Pfeil. zmluvil nič. A již bolníš je. No, bože. To byl bolníš je Já jsem potom. živej. A dobrý, já už myslím, že jo. Cože? Agi. Tak. Nějaký god, třeba ne, iron. Pojď sem, počkej. Ti bude. A nic jinýho, jo. Ano, tak. Kenny, ne! Pane bože. Jak nějaký fakant. Já to nedělám, kámo, to je strašně náročný. Tak já dám jeden číp takhle do čistky. Petr Pfeil. Tak čekáme bronze. No ty krása. Zlato. Ne, to je to není. Mě to nebaví, já už to chci jít. Ne si. Furt jenom čekáš. Pak ti se střelit. No, Hele, za to. Petr Pfeil. Mám za to. Ach jo. Kolik máš za to? 0. Já si vezmu Petra Pfeila a počkám si ještě na 2 zlata. Zdraví. Posledně vejdou vrchem? Ne. Nejdou. To byly naši. Aha. Počkej, oni tady mají. To ne oni, to my. To naše show. Vendali, máš jeden gold? No, 2. 2, dobrý. Já už právě čekám jen na jeden, no. Pojď. Jde někdo? Tady Ne, nejde. iron. Já ani nevím. Tady je gold. Kde? Jako nahoře ta cesta nevypadá špatně. Iron? No nevypadá, no. Počkej, tam ne. Tady čekáme, všechno mi tady doplave. Mi to všechno doplave do plavek, nevadí. A mohl bych si udělat skin s plavkama. Takovýma těma poratovejma. Teď mě to taky napadlo. Ale gold, kolik potřebuješ goldu? Už no, ale jen tady tak stojím. Aha, tak asi udělám krupač. A kradu, víš co. Tak. A já si teda vezmu co? Tady mám teda luk. Já se odpojil! To si... Cože? Víte? Co to je, sakra? Oh fuck. Ne. Jak je tohle možný? Ty vole. Ne. Tohle není možný. Tohle nechceš. Ach jo. Teď. Já nevím. Co už nejde připojit? Pochybuju, ale.
pierdole. To znamená jenom jedno. Na to, že to asi ukončíme. Za mojí blbost. No tak třeba jak chceš. Tak jo. Dobře, tak to je všechno z toho videa. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like. Podívejte se na Vendeliho kanál. Doufám, že se vám Já že jsem tam dvě jabka. Před natáčením, že dneska si zařveme. A já už takže jdeme dělej. OK, takže to je všechno z toho videa. To je, že jsem ticho. Je to je najoblíbenější mapa. To zabije věci a zdám hned. Ako tam kiliť. Stavím se tu na svém ostrově, tak to iba. No teraz už mě to úplně naháňal. Já jsem vám dostavil věci do tým. Kozačně. Nie. A já nevím, já jsem znala malo HP, on vyjel lávu, já jsem náhodou jsem do něj vliezol a potom jsem zahled a byl jsem malo srdíčo, věděl jsem, že mě zabije, tak jsem nové skočil dolů. Ňa. Takže já jem. No to se mi nestalo. Ja som radšej skočil a teraz poriadny buk dobol. Skakej. Diamečík. Tak. Si musím zostaviť toto, jabka, melóny, snowbally, toto, piejka. Okamžité uzdravenie, okej, zasa. Buggy, laggy, fuggy. Tak. No tak to už je dole, to robia. Luk, šípy, takže naopak. Skačem dole. Tak, ideme ďalej, jak to už ako bol, helma. Všetko. Dostanu a nejdem. Ani som to sú najlepšie looty, ale čo? Obeja. Haha. Jo, to by on spadne dole. Dobre. Oglądaj zvuk, nie wiem prečo. Úplne, nie že bugno, je to úplne laguje. Laguj sa. Ale som tu iba ja, tam ten človek súpej. Ich po ňom. Snowballs. No som zjatý, išiel dole.
Ty kokos, to dávam. Teraz poslednú lineu a ukončím to. Ja tu mapy neznášam, takže super, tu nastáva ako prvý sypne. Ako... Toto vidíte, čo sa deje na tejto mape. To je Pixels TV, Steve 20, Gulliver TZ. Gulliver, bože! 5, 4, 3, 2, 1, vyhraj to. Akože hrali sme dve mapy a dve mapy som aj vyhral. No ja som také tieto džemy, či čo to je si nazbieram. Lag. No super. Helma to, ale šipy v píp. Šipy tu nejsou. Nejsou. Jsou. Na. Šipy tu nejsou. Jsou. Nejsou. A nejsou. Šipy tu nejsou. Jsou. Vidím, že mám často. Okay. Oh, božku. Slyším, že sa mi to tak laguje, ale neviem vôbec prečo. Môže sa to už konečne zničiť? Úplne láky. Á, to sa idem. Takže, teraz sme si dali moci Titan Skywars, takže dve výhry jedna prehra, to je za to dobré. Takže ja sa s vami lúčim. Takže ja sa s vami lúčim a čaute.